Kdyby si u vás chtěla nechat objednat, dejme tomu příčku, za jak dlouho byste mohli přijít? No tak souvisí to, Duško, redaktorko, přesně s tím, co jsme o tom hovořili předtím. Máme jenom jednoho jediného zedníka a ten je ještě navíc invalidní. Zakázek před vámi je tedy hodně, dejme tomu někdy na jaře. Dřív skutečně bychom to nestihli.